zasměj, Sofínko, honem se zasměj. Řekni ahoj, mamko, halo. Takže dáme to pryč, jo? No, budeš hrát na piano. Budeš hrát. A taniny, Sofí, uděj taniny. Tany, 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 taniny, taniny. Jú. To je velká pusinka. To je velká pusinka. Ahoj. A ten jazyk vyplazujeme. Ten jazyk vyplazujeme na mamku. Tada. Halo. Halo. Ahoj. Na na na. Na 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 na. Na na na. Taniny, honem udělej taniny. Teda to je hraček, že, Sofínko? Kukuť. Honem něco řekne. Ty chceš breče? Ale prosím tebe. Ukaž ten zubík. Ukaž ten zoubek. Ukaž zoubek. Honem něco řekni. No honem řekni ahoj mamko. Honem řekni mamko. To je paráda, jak to blíká, to je paráda. No co pak? A taniny. Taniny. Tak stačí? Má to mamka vypnout? Sofí, mám to vypnout? Ano, takže pápa, udělej pápa, mami. Pápa. Sofí, pápa. Pápa. Tak, a je to zavřené. Tak pápa, Sofí, pápa. Takže mamka ti to oddělá, jo? Tak ahoj.